Stojíme. Stojíme. Za chvilku poletíme. Za chvilku zlítnem. Je to zamlžený. Nic nevidím. Bojím se jako se. Tak jdem. No, hele, já se bojím. Jak ta kapka, ne? Jak je zaostřená. Kam by si se schoval? Schoval bych se asi za pokladnu. Jedem metrem, nebo pod zadním vlakem. Pod zadním vlakem. Jedeme Batru line. Hnědou lineou jedem. Počkej na mě. A nevím kudy. Jdu za lidma. Dav vždycky pomůže. Tak jak se ti zatím líbí anglické metro? Teď nic neslyším. Na křivtíčku. Tak co říkáš na anglické metro? Jak se ti zatím líbí? A nelíbí. Jak to? Protože to neumím. Co neumíš? Neumím jezdit, neumím kupovat lístky, neumím celkově ani vložit tuhle tu věc do nějakého přístroje, který prostě tě pustí do toho metra, že si musím najít asistenta na to. Asistent, vážně. Asistenta. Jo. Kolik tě to stalo, ta jízdenka? Sleduj. Malej tiket. No. Na. Tam to můžete vidět. Dvě zastávky, pouze dvě zastávky, tak 3-4 minutky, 5 liber, 5 liber, to je prostě... To je cena, za kterou můžeš jezdit celých 24 hodin neomezeně v Praze, po celý Praze. Přesně tak, profík. Prostě Anglie je drahá, no. Už točíš? Jo. Oh my god, počkej, já ti musím něco říct. My jsme vylezli teď z metra. Podívej na tu nádheru, jo? Vidíš tu nádheru? Vidíš jí? Vidím. Já chci do Top Shopu. A kam dál? A,
musím se podívat, počkej, na mapu, kde jsme. Nacházíme se... Ne, potřebuji, aby se mi mobil zpamatoval, že jo, on neví, kde jsme. Dobrý, takže jsme momentálně prodej sportovních potřeb. A my chceme... Jo, jsme někde úplně mimo. Jo? To asi není úplně dobrý, ne? To asi není úplně dobrý, počkej. Disney Store je... Tam tím směrem. Ano. A je to... Asi tak 5 minut chůze. A co se týče Primarku, tak je to zrovna na druhou stranu taky 5 minut chůze. Kam půjdeme prvně? Do Disney. Čau, vy do Disney. Tak bye. Ježiš, co děláš? Tady nehrajeme lidský kuželky, Ferenko. No dobře. No já tam nic nevidím. Sleduj. Jdeme takhle. No. Tak jdeme. A Disney Store je... Jdeme za naší vévodkyní, to jsem na tebe zvědavý, Ferenko. Takže moje první poznatky z Anglie. Metro je tady strašně drahý, neskutečně. Všude vám spou nějaký letáčky a chtějí vám něco prodat. To, že někdo žebračí o nějaký peníze, to je tady na každém rohu. A nejde o to, že by ty lidi byli, že by třeba byli nemocní nebo byli bez peněz. Ale přijde k tobě má frajer v kvádru a prostě tě poprosí o peníze. Jo, my vidíme, ano. Je to šílený, cože? Jdeme dál. Tak, naše první zastávka. Momentálně se nacházíme v Candy Store, ale pozor, jsme v Anglii a je to USA Candy Store, OK? USA. What? Vidím tady jednu věc, kterou bych fakt sežrala. Ženská něco upustila na zem a šikovná. To jsou ty nejkyselější bonbony na světě, vidíte je? Je to zadarmo? Co? No. Asi je tady všechno zadarmo. Já si třeba myslím, že vůbec ti neukazují ceny. Aby jsi to prostě vybrala a pak a na tebe, pak na tebe, pak na tebe střelí třeba 100 liber a vůbec to nebudu divit. Vidíš to? Hele, doma je to nechápeš, prostě podívej. To je prostě ráj. Podívej, prostě máš obrovský candy store. Já chci to bebina. Nemáš kličenky, propisky, plakáty, hrnečky, dokonce i potáce pod pivo. Opět zadarmo, samozřejmě. Jak jinak? Jesse? Little Mix? Oh, my Jade, počkej, najdu Jade. What? A tato si říkají angličáci, já nemají tu Jade. Co pak si právě spatřila? The biggest Disney store in the UK. In the United Kingdom. Koukej. Co pak? Jahody? Jo. Dáme si doma. Na to zpátky. Tak jo. Jdeme, nebyla, pojď. Pořád. Žádejte, co je moje nejoblíbenější Disney princezna. 3, 2, 1, je to Belle. Jak strašně nádherná. Takže jsme před Bootsem, což je americká, jasně, anglická značka kosmetiky a tady mají Little Mix Makeup, jo. Jdeme prostě hledat LM5. No jen se pochlup. Co? Jo. Ještě než jsme tam došli, aha. Už máme obrovskou tašku plnou. A podívej, a takový malý sneak peek, kromě mojí peněženky. Mám nakoupeno takhle moc Little Mix make-upu, třeba tohle, nebo takovýhle klíčenky s lip glossem, anebo třeba to prostě, to má story ty věci, kde to je. Hledám.
nevím. Každopádně to uvidíte v holu, ale ukážu vám ještě jednu věc. A tyhle ty všechny věci byly slevněný, že třeba místo 20 euro to stálo jenom 5, teda liber, chápete mě, libry myslím. Takže prostě já jsem nejšťastnější člověk na světě. No a teď zbývá poslední zastávka dneska, to je Primark a pak půjdeme na koncert. Let's go. Jsme zase na půli cesty. Jo. Razíme do Primarku. A je tu moc lidí. Pauzička od nakupováníčka, protože přetejka, jo. Takže máme tady sváču a složíte, co se ženete za 4 libry. Prostě hlavní jídlo, u mě to bylo ovoce, pak snack, jakože něco dobrýho. Sledujte to, no mají kokos tady prodávají, kokos. What? A k tomu ještě pití, takže tohle to za 4 libry, no nekupte to, fakt je to super. A pochutnám to, počkejte. Jo, kamera má neochutnat. Zkáš? Zkus moje. To je nejvíc dobrý. A tohle? Ty jo, tam úplně cítíš fakt 100% ovoce. Počkej. Co je? Co se děje? Nemluvím. Tam. Spokojená. Dnes uvidím naživo Little Mix. A mám na sobě i jejich make-up. A jdem až úplně nahoru. Jo. Já jsem fakt zakopla teďka. Oni mají cukrovou vatu. Jenom hladová, vždycky jde po jídle. Za 4 libry jak chceš? Já mám u tebe. Tak ukáž, co jsi koupila dobrýho. Cukrovou vatu. A kolik tě stála? 4 libry, což ale je... budu jíst jenom, když nebudu na stage Little Mix, protože jíst a brečet zároveň nezvládám. Víš? Ty lidi tady, jelikož jsou Angličáci, to berou naprosto normálně a já jsem tady šílenec, já jediná to prožívám, to je divný prostě, protože oni si to prostě neváží, že tak. Welcome to the Brit Awards 2019, are you guys ready to party? The nominees for British Band are British Group. To crash and burn quicker than Prince Philip on a country drive. But our next performers have bucked the trend. They won the X Factor way back in 2011 and have gone on to sell 45 million records globally. It's the unstoppable Little Mix featuring Ms. Banks! I always say what I'm feeling. Bummer.
for a scatter cushion right now. Feels magical. Shape of You has had over 4 billion views online. I personally didn't think that would be the big song of the album. And Ed has spent most of the year playing sold-out shows all over the planet.